Krásný den. Dnes ve studiu vítám doktorku přírodních věd z oboru farmacie Jitku Hořejšovou, která je specialistkou anti-aging. Hezký den. Hezký den. Paní doktorko, pojem anti-aging, můžete nám objasnit, o co se jedná? No, anti-aging znamená něco proti tomu toku stárnutí. A myslím si, že to je problém od věky, že všichni si vždycky přáli zůstat mladí, krásní. A dnešní pojem anti-aging je spíš spojován právě s estetickou chirurgií, která samozřejmě umí spoustu věcí a umí člověka úžasně omladit. Ale moje cesta nebo moje vize, jak zůstat mladý, je zůstat vlastně mladý kompletně. To znamená nejen v té tváři a z vrchu, povrchu na těle, ale i v těle uvnitř. To znamená, aby i naše všechny orgány zůstaly zdravé, mladé a tím pádem celý budeme fungovat. A protože dnes se můžeme dožít třeba i stovky let, tak samozřejmě jde o to, v jaké kvalitě se té stovky dožijeme. Vy jste se od farmacie dostala k tomu, že pomáháte lidem navracet jim to přirozené zdraví. Co vás k tomu vedlo? Tak vždycky to je nějaká cesta. Vzhledem k tomu, že už mi taky není 20 let, tak samozřejmě ta cesta je docela dlouhá. A začala to proto, že když jsem šla studovat farmacii, tak moje maminka, která trpěla reumatoidní artritidou, tak říkala, třeba objevíš lék na vyléčení této nemoci. No a když jsem tu školu studovala, tak vlastně jsem zjistila, že ten lék nemohu objevit, protože nevím, co způsobuje tuto nemoc. A že samozřejmě je celá řada, jak se dá člověku ulevit od obtíží, která tato nemoc způsobuje, ale je to vlastně jenom trošku, řekla bych, vypínání těch kontrolek, a není to vlastně vyléčení. No a tak jsem začala hledat jiné možnosti a i pátrat po tom, co je příčinou této nemoci. No a taková ta první cesta mě vedla k tomu, že jsem říkala, tak než brát spoustu léků, které sice stlumí bolest, který třeba zlepší pohyblivost, ale pořád mají celou řadu vedlejších účinků, to tělo tím trpí a samozřejmě ho devastují doslova do písmena a je to vidět třeba na těch lidech, kteří léta trpí touto nemocí a užívají konvenční léky, tak jsem zjistila, že mi přijde, že daleko lepší je právě třeba fyzikální terapie, která jim pomůže od bolesti, může stlumit zánět třeba právě v těle, který při té nemoci je, která jim může i zlepšit pohyblivost a přitom nemá žádné vedlejší účinky. Takže moje cesta vlastně z lékárny vedla k tomu, že jsme spolu s dalšími teda přáteli začali vyrábět přístroje pro rehabilitaci a dnes je to už teda firma velká a vybavuje celou řadu zařízení a má vlastně všechno, co se dá využít právě pro zlepšení toho stavu, či jsou to přístroje nejenom pro rehabilitaci, ale pro lázně a pro wellness. A mnoho lidí zná, že existuje nějaká elektroléčba, ultrazvuk, magnet, ale my jsme se posunuli už i dál. Máme novinky, které opravdu cíleně, třeba kolejzrová terapie nebo radiofrekvenční terapie, mohou ulevit v těch momentech, kde vlastně ten člověk nemá jinou šanci, protože ta bolest způsobuje ten diskomfort, jeho nemožnost se hýbat, nemožnost třeba vykonávat povolání. A tato cesta mně přijde, že je smysluplná a šetřivá pro člověka. Všichni se rodíme s určitým potenciálem zdraví. Můžeme ho buď rozvíjet, podporovat, nebo stylem života naopak ničit. Jak podle vás vypadá zdravý člověk? No, zdravý člověk, ono je to opravdu proměnlivé. My samozřejmě se v každé životní fázi nacházíme, nebo každý den trošku v jiné té kondici. Ale zdravý člověk mě připadá takový, který prostě je schopen vykonávat to, co vykonávat chce. To znamená nějakou práci, nějakou činnost. Probouzí se bez bolesti, může se hýbat, může si užívat toho, co dělá. A nemusí to řešit tím, že prostě pořád přemýšlí o tom, jestli teda bude schopen vstát, jestli bude schopen dojít někam. A člověk, který vlastně, já říkám, dneska je ohrožený druh, protože způsobem života my opravdu můžeme to konto v té bance naší zdravotní velice snížit. A naopak ho můžeme ale právě i rozvíjet. A když si vezmete, že genetika, to je podle Světové zdravotnické organizace, tento
údaj, to jsem si já nevymyslela, se podílí na vzniku takzvaných civilizačních chorob jenom 5%. Takže já si myslím, že v těch našich rukách je toho hodně. To znamená, že my si můžeme jednak se i rozhodnout, že budeme zdraví, to znamená udělat si takový zdravý program v těle. No a potom existuje dneska spoustu rad, jak zacházet se svým tělem, to znamená, jak se stravovat, jak se hýbat a jak dbát právě o to psychické zdraví. No a když tyto rady vezmeme od někoho, kde poskytuje smysluplně, no tak pak jsme zdravý člověk. Co všechno má vliv na to, zda jsme nemocní nebo naopak zdraví? No, ano, mezi tím zdraví, nemocný, ale mně se víc líbí termín wellness. A nebo já používám to biochemické zdraví, to znamená to, že v tom těle naše opravdu to správně funguje a my nemusíme neustále řešit, jestli jsme schopni prostě něco takové udělat. Je to určitý, řekla bych, stav pohody a komfortu, které to nám to naše tělo poskytuje. Zmínila jste biochemické zdraví. Můžete nám tento pojem objasnit? A to jsem vlastně vymyslela já před několika lety, protože jsem zjistila, že když si vezmeme, že vlastně náš život je ovlivněn tím, jak probíhají procesy v našem těle, jak probíhají v každé buňce, kterých máme ohromné množství. Takže vlastně tam to začíná, jestli ta buňka správně funguje, správně vytvoří všechno, co tělo potřebuje. A když tohleto my jsme schopni vyladit, tak potom to celé tělo je zdravé, protože abychom měli zdravé srdce, plíce, ledviny, játra, tak vlastně musíme mít v nich ty zdravé buňky. Na to navážu. Taková kontrolka, která nám ukazuje, jak na tom takzvaně jsme, je i hladina homocysteinu. Přesně krvi. Tak. To je taková novější věc, ale je o tom spousta studií z celého světa. A já mám i doloženo z mé praxe, že opravdu, když pracujeme s homocysteinem, snížíme jeho hladinu, tak ten potenciál zdraví se vždy zvýší. A někde jsem i nastudovala, že je to právě taky ukazatel, jestli budeme žít ještě 20 let v pohodě, nebo žít nebudeme. A homocystein, jeho hladina je i důležitá, protože nám to právě vlastně změří určitým způsobem tu kvalitu biochemického zdraví. Možná si teď diváci pokládají otázku, a jak zjistím, jakou hladinu homocysteinu mám zrovna já? No, tak to není tak složité, na to existuje přesná metoda laboratorní a odebere se vlastně trochu krve a tam se ta hladina dá změřit, takže není žádný problém to zjistit a potom s tím pracovat. A je důležité vědět, kolik je zdravá hladina a nebo se snažit k ní blížit, protože každé snížení, byť třeba i o 5 jednotek, tak snižuje riziko třeba úmrtí na kardiovaskulární choroby o nějakých 60-70%, tak mi to přijde docela důležité vědět, jak na tom jsem a ten homocystein snižovat. A jak se snižuje homocystein? Tak používají se k tomu vitamíny, minerály, stopové prvky a ta transformace na tu látku, nebo homocystein je toxická aminokyselina a samozřejmě, když ho máme příliš, tak poškozuje různé struktury v našem těle, ať je to právě imunitní systém nebo buňky imunitního systému, enzymy, klouby, způsobuje předčasné stárnutí, způsobuje celou řadu chorob, včetně těch autoimunitních, s kterými si nevíme rady. A vlastně ta ukázka toho, že bereme správné dávky těchto vitamínů, nebo máme je ve stravě, to záleží na tom, jakou stravu máme k dispozici a jak se stravujeme, tak když dojde ke snížení toho homocysteinu, tak vidíme, že ty věci vlastně děláme správně. A stále také přibývá lidí i mladších ročníků, které trpí takovými onemocněními, kterými trpěly naše babičky. Je to vysoký krevní tlak, cholesterol, poruchy spánku, poruchy trávicího traktu. Co je tím důvodem, proč těch lidí přibývá? No, já říkám právě to porušené biochemické zdraví. A my ho porušujeme několika důvody. Že? Stravujeme se všelijak. Máme sice spoustu výživových poradců, ale když nemáme jistotu, co v té stravě opravdu máme, tak tam prostě není možné to zajistit. Za druhé, máme mnoho stresu a máme nevhodný pohyb. Takže všechno dohromady vlastně udělá to, že
ten náš homocystein nám tam roste. A roste, on roste taky nad užíváním některých léků, byť třeba je to, já nevím, léku na spaní, nebo třeba antidepresiv, nebo antikoncepce a tak dále. Takže vlastně to vším všim je tak dohromady. Přispíváme k tomu, abychom naše tělo měli jakoby toxičtější a ten normální proces toho biochemické zdraví tam nemohl nastat. Ty reakce se pozměňují a vlastně opravdu porušené biochemické zdraví stojí za tím právě, že vznikají ty takzvané nevilé, nebo ty civilizační choroby, které nemají tu příčinu jako zlomená noha nebo angína. Co je viditelné, co je patrné. Přesně tak. Ono právě i ten nárůst toho homocysteinu nemusíme vůbec na sobě pocítit za začátku. On tak jako hezky se roste, my na sobě nic necítíme a pak najednou se to tak jako plně překlopí v nějakou nemoc. Často si klademe otázky, když už to zajde tak daleko a propukne u nás nějaké onemocnění. Proč zrovna my, když jsme se cítili tak dobře, nic nám není, nic na sobě nepociťujeme, ale ona nemoc většinou o sobě dává s dostatečným předstihem vědět v podobě takových varovných signálů, které my nejčastěji tlumíme léky. Ano, my ty rovné kontrolky vlastně vypínáme, že my jsme unavení, my třeba hůř spíme, my jsme častěji třeba, nevím, nachlazení, nebo stačí nám, já nevím, se vyskytnout v místnosti s někým, kdo má nějaké nachlazení a, nebo chřipku, my okamžitě to dostaneme. To jsou kontrolky, které říkají, pozor, váš imunitní systém nějakým způsobem je oslaben, nepracuje tak, jak by měl pracovat a nehlídá v vašem těle ty procesy a v tom okamžiku bych všem doporučila, aby začali sledovat, jak posílit imunitní systém a je celá řada možností, jak imunitní systém posilovat, ale vždy je třeba začít od toho, že snížíme nebo že zjistíme, jak jsme na tom s homocysteinem, protože pokud ho necháme škodit, tak vlastně cokoliv, co děláme na posílení imunitního systému, tam pořád má toho škůdce, který narušuje tu dobrou funkci imunitního systému a ten nás chrání před tím, čeho se všichni nejvíc obávají, jako je třeba rakovina. Opravdu je to tak. Takže takové to zdravé biochemické zdraví rovná se vyrovnaná imunita. Vyrovnaná, ano, dobře fungující imunita. Ona nemůže fungovat ani proti nám, jako je to třeba u autoimunitních onemocnění, ani by neměla být zase slabá a nechat nás onemocnit banální infekcí, až teda říkám po ty závažnější nemoci. A co způsobuje taková snížená imunita, kromě těch onemocnění, jako je nachlazení a chřipka? Tak je to celá řada nemocí, protože ona je snížená, ona je přetížená vlastně tím, že musí řešit nějaké problémy, nějaké záněty v těle, no až se vlastně vrátí proti nám a udělá nějaké to autoimunitní onemocnění. A teď je o to, jestli my vlastně tu imunitu už máme sníženou třeba od malička, protože jsme do výjimku nedostali tu imunitu nejlepší, to znamená už od rodičů. Proto já třeba doporučuji všem mladým párům, kteří chtějí mít děti, aby nejdřív zjistili, jaká je hladina homocysteinu a snížili ho na tu bezpečnou úroveň a pak teprve se pokusili o to mít rodinu, protože tím už mají jistotu, že tomu svýmu dítěti dají do vínku to nejlepší a to je vlastně zase dobré zdraví. Uh-huh. A jaká je bezpečná úroveň homocysteinu? No to je poměrně nízká, to je takových těch 6, 6,5 a to má tak 10% obyvatel, ale dostat se aspoň pod 9 je prostě dobré, protože tam je ta pojistka jako dobrá. Každoročně také přibývá lidí, kteří brání svoji imunitu sezónním očkováním proti chřipce. Jaký vy na to máte názor? Očkování proti chřipce funguje proti určitému typu viru. My nemáme zaprvé jistotu, že dostaneme zrovna chřipku, kterou způsobí ten virus, proti němuž ta vakcína byla vyrobena, protože ta vakcína se musí vyrobit s nějakým předstihem. A za druhé, neposílí to celkově náš imunitní systém. Takže já bych opravdu apelovala spíš na to, posilovat imunitní systém, než jenom potom si dát nějakou vakcínu, která, říkám, chrání proti jednomu druhu. A ty věci těch je celá řada, oni snadno se mění a jsou velmi rafinovaní. Můžete nám sdělit nějaké rady, jak zvýšit svůj imunitní systém? No, tak těch rad je hodně, ale takové ty zásadní stěžení, tak samozřejmě kromě toho, že hlídám hladinu homocysteinu nebo mám ji pod kontrolou, tak pochopitelně se snažím
žít zdravě, to znamená stravovat se nejlépe, stravovat se podle toho, jaký jsem metabolický typ. Protože spoustu rád někdo přichází od výživy, já nevím, čistě makrobiotické, po stravu veganskou a tak dále, ale já si myslím, že to není tak jednoduché, že my právě jako máme jeden, každý z nás jiný otisk vlastně prstu, tak i tak máme trochu jiný ten metabolismus. Takže bych doporučila všem si zjistit, jaký jsou metabolický typ a podle toho třeba to stravování postavit, že to člověku velmi uleví. Potom samozřejmě vynechat takové ty evidentní škodliviny ve stravě, co všichni víme, to jsou, jak říkám, ty bílé jedy, cukr, mouka, nadbytečné množství soli, hlídat si samozřejmě hmotnost a snažit se hýbat, ale hýbat se zase přiměřeně, to znamená ne celý týden sedět a pak extrémní pohyb, protože v tom okamžiku zase to tělo přetížené, vzniká velké množství volných radikálů. No a myslím si, že je opravdu vhodné doplňovat do té stravy i nějaké právě antioxidanty, zvýšené množství vitamínu C, protože v tomto období, kdy je u nás málo slunce a velké množství smogu, tak ten vitamín C chybí a chybí většině lidí. No a samozřejmě v létě, co udělat, tak doplnit zásoby vitamínu D, protože ten chybí taky většině lidí a má významnou roli právě na posílení imunitního systému. Zmínila jste stravu. Jste objasnila, že každá strava nemusí být ta dokonalá pro toho dotyčného člověka. To si myslím, že také souvisí se sportem, s pohybem. Ano. Protože ten určitý sport může být pro jednoho vhodný, je třeba vhodný na páteř, na pohybový aparát, ale mě nemusí absolutně vyhovovat. Jo, je to taky tak. Tak samozřejmě dneska taky máme už celou řadu zařízení a specialistů, fitness trenérů, kteří vám řeknou, doporučí, jaký pohyb dělat. A já bych i doporučila třeba nějaké fyzioterapeuty, kteří umí zjistit, jak na tom jste. A samozřejmě každý ten pohyb by měl mít vždycky složku nějakou přípravnou, potom tu oprásní fitness a pak zase dbát na relaxaci, že by to opravdu nemělo být právě od toho stolu, od počítače nebo z auta a okamžitě nápor, protože pak hrozí samozřejmě to, že je člověk zklamán, že najednou si prostě utrhl nějakou šlachu nebo něco v tom těle poškodil. Takže opravdu a udržovat to tělo funkční znamená i opravdu rozhýbané, či zařadit takové prvky, ať už je to prvky jógy nebo je celá řada technik cvičení, které třeba jako česká metoda SM systém, která udržuje právě pohyblivou páteř, pohyblivé klouby. No a potom už nám ten sport vlastně nezpůsobí nepříjemnou zátěž, nepoškodí nás, ale naopak vlastně je to takový ten doping, antistres, což je velice důležité. Vy také klientům doporučujete pro ně vhodnou stravu či pohyb? Určitě. Vlastně kdokoliv přijde ke mně do poradny, tak kromě toho, že řešíme jeho hladinu homocysteinu, tak k tomu, protože vyplní dotazník, jak na tom je, nebo jak on vidí své zdraví a podle těch obtíží, které má, eventuálně pokud je tam nějaká zátěž rodinná, tak řešíme, co by bylo pro něj vhodné a jak by právě měl optimalizovat jak svoji hmotnost samozřejmě, tak i právě třeba nějaké problémy jiné, to znamená, jaký vhodný pohyb, protože většina lidí dneska opravdu trpí bolestmi zad, to sedavé zaměstnání nebo vůbec životní styl vede k tomu, že hodně hodin sedíme a to přináší spoustu problémů a já říkám, že člověk je taky tak mladý, jak je pružná jeho páteř, takže znovu apel na to udržovat si pružné tělo vede k mládí, nejen biochemické zdraví, ale i vlastně to pružné zdravé tělo. Naše české zdravotnictví je poměrně na vysoké úrovni. Přesto se mu nedaří eliminovat nárůst civilizačních onemocnění. Mám takový pocit, že tady máme epidemii cukrovky, rakoviny, alergií, stále přibývá, depresí. Kam si myslíte, že tento způsob žití povede? No, já si myslím, že to způsob žití opravdu vede k tomu, že se vyčerpají zdroje finanční a že prostě zůstane spousta lidí, bohužel se to týká víc seniorů, kteří nebudou mít žádnou péči a proto já apeluju na mladé lidi, aby začali s tím něco dělat, aby dělali ale smyslplnou prevenci. To znamená, aby opravdu hledali si návod, protože já říkám, každý, když si koupíme jakýkoliv přístroj, dostaneme k tomu návod, co dělat, jak dělat. Naše tělo máme, jak já říkám, na celý život, ale moc na to nedbáme a hlavně nemáme ty dobré návody, abych řekla. Dneska díky internetu se tam každý hledá, že tohle to pomohlo tomu, to dělá takhle, takhle. A já si myslím, že to vede jedině k velikému chaosu, zmatku. A lidé tráví
čoči zbytečně více času, než by měli, že by bylo lepší, kdyby vyšli opravdu ven a dělali něco pro sebe. Zaobírají se jinými věcmi, ne tak podstatnými, protože nás nikdo neučil, jak pracovat se svým tělem, jak s ním zacházet v každé fázi našeho života. Ano, já si myslím, že to je velice důležité. Já jsem o tom taky natočila hodně pořadu v Českém rozhlase, pořadu Styl. A mám něco na webových stránkách, tak tam si lidé mohou najít, protože tam taky zdarma najít test na svůj metabolický typ. Tak snažím se tímto způsobem edukovat a vlastně hlavně mladé lidi, protože vidím a cítím, jak oni i díky tomu způsobu života, který je opravdu stresující, hektický, náročný, tak začínají být opravdu, jak jsme se tady bavili, vlastně v mnohem mladším věku vážně nemocní a samozřejmě i to zase předávají tím svým potomkům už ten slabší potenciál, horší potenciál, prostě to menší konto v bance zdraví. Určitě genetická dispozice tam hraje svoji roli. Jsou to i mentální programy, které třeba přebíráme po svých rodičích? Předává se to z generace na generaci? No určitě, já právě říkám, že vlastně nejsou dědičné ani tak choroby, ale způsoby vlastně... Jako myšlenky. Myšlenky, ano. Způsoby chování, to jsme si odnesli. Takže tam je taky třeba udělat, řekla bych, v tom trochu revoluci. Mm-hmm. Pokud bude mít někdo zájem, tak se na vašem webu může udělat test, jak je na tom se svojí imunitou nebo se svým zdravím obecně. Já jsem se udělala včera večera. Musím říct, že jsem dopadla docela dobře. To vás chválím, to jsem ráda a myslím, že i vypadáte zdravě. Já už to poznám na klientech nebo na lidech, protože jako řekla bych trošku profesionální deformaci z někoho, říkám si, ten člověk teda nevypadá dobře, ten teda opravdu bude docela nemocný. Měl by ze sebou něco dělat. Ano, tak včas. Včas. Tak určitě je lepší investovat do svého zdraví a do té prevence, než pak řešit až tu nemoc. Já si to myslím, že to je jediná šance, jak jsme si říkali, aby to zdravotnictví, když si podíváme, jak mluví o tom, že už nebude za chvilku na péči o lidi, kteří stárnou, že jo, trpí různými nemocemi. A myslím si, že by si tu odpovědnost také měly být třeba velké firmy nebo vůbec firmy a trochu dbát v tomto směru o své zaměstnance. Já vím, že jim dávají a platí jim třeba preventivní prohlídky u lékařů, ale já si myslím, že třeba by měli udělat právě takové programy. Třeba v Americe už se to dost rozbíhá, že opravdu ty firmy dělají, zvou si tam lidi, kteří umí poradit vlastně jejich zaměstnancům, co dělat a jak zdravě žít. A dokonce v Americe už zavedli i lékařské fakulty, vlastně zdravý životní styl do vzdělávání lékařů, což mi připadá velmi pozitivní. A já jsem už v roce 90 měla školu životního stylu a celá řada absolventů dnes právě lidem takhle radí a má svoje centra. A já si myslím, že by i ty firmy opravdu měly ty zaměstnance tímto způsobem bát, protože zdravý zaměstnanec vždycky je výkonnější, výhodnější a firmě se daleko více vyplatí, tak doufám, že i české firmy na to postupně přejdou. Takže apelujeme na české firmy, ať se více starají o své zaměstnance. Já si myslím, že by to bylo třeba, protože když pro ty mladé lidi vidím, jak pracují, tak mně přijde, že to nemohou dlouho vydržet a že jsou opravdu ohrožený druh. Naším dnešním hostem je Zuzana Kninová, klientka paní doktorky Hořejšové. Hezký den. Dobrý den. Paní doktorko, můžete nám povědět, jak pracujete se svými klienty, kteří vás navštíví jak v rámci prevence, tak v případě už se zdravotními problémy? No, tak jak jsem říkala, chci zjistit, jak je na tom jejich biochemické zdraví. To znamená, oni dávají ráno nalačno na odběr krve a tam potom se zjistí, jaká je hladina homocysteinu. No a když přijdou ke mně do poradny, tak přijdou, nebo já znám výsledky a mají vyplnit dotazník, který dostanou při tom odběru krve a tam mají vyplnit, jaký problémy trpí oni, jaký trpěli eventuálně jejich nejbližší příbuzní, čili rodiče. A jestli někdo třeba zemřel na nějakou kardiovaskulární chorobu nebo nějakou jinou civilizační chorobu v mladém věku, to znamená tak do těch 60 let. No a samozřejmě pak se na klienta vždycky dobře podívám, protože už podle mnoha znaků se dá poznat už i podle chůze a tak dále, jestli ten člověk třeba něčím trpí. A pochopitelně se každého člověka ptám, abychom nestráceli čas v té konzultaci, jestli už třeba četl něco na mých stránkách nebo slyšel mé povídání v rozhlase a přišel, anebo jestli potřebuje vysvětlit i třeba vlastně o tom, co to ten homocystein něco dělá a jak s tím budeme dále pracovat. Mm-hmm.
Paní Zuzano, vy jste navštívila paní doktorku v červenci 2014. Mm-hmm. Jaká byla vaše hladina homocysteinu na začátku a jaká je v současné době? Tak na začátku byla 11,4, po dvou měsících 9,8 a po tři čtvrtě roce 7,6. Asi 7,6. A váš cíl je ta šestka. Tak, no ale tak aspoň tak nějak kolem a udržovat. Uh-huh. A paní doktorce vás přivedly už určité zdravotní problémy? Paní doktorce mě přivedly určité zdravotní problémy a byla to reumatoidní artritida. Uh-huh. A trpíte stále s tímto onemocněním? Já už netrpím tak, jak jsem trpěla, než jsme s paní doktorkou začali pracovat. Nicméně si myslím, že nebudu mluvit o uzdravení, ale o tom, že tu nemoc držím na uzdě. Tím snížením nebo udržováním té hladiny homocysteinu vlastně držím na uzdě, takže ty problémy, které jsem měla předtím, už nemám momentálně. Kromě toho, že berete svoji dávku vitamínu, tak co všechno jste musela v životě změnit? No, musela jsem změnit svůj náhled na svět, tak to byla první věc. Pak jsem úplně radikálně změnila stravování, a to vlastně ještě s tím jsem začala ještě předtím, než jsem si tady našla paní doktorku, tak už nějakou logickou úvahu. To držím taky dodnes, takže se ze mě stal vlastně vegan, ale to nikomu nedoporučuji, že je to ta jeho cesta, moje cesta to je. No a potom ještě mám takový různý potravinový doplňky, které jsou nutné k tomu udržování toho zdraví. Otázka na vás. Jaký je paní Zuzana klient? No, paní Zuzana je úžasný klient nebo klientka, protože přišla, měla už sepsáno, co všechno absolvovala a vlastně chtěla ode mě vědět, jestli to, co dělá, dělá dobře. A samozřejmě mrzelo jí, že i když urazila už dost velkou cestu, takže v podstatě pořád dost trpí bolesti. Vlastně jí i ta nemoc znemožnila vykonávat její původní profesi, což bylo pro ní taky stresující, protože přijít o práci je pro každého stresující. A přesto všechno vlastně nezatrpkla a hledala dál, jak bych si mohla pomoci. Já jsem právě proto přivedla, protože nikdo moc nechce věřit tomu, že třeba reumatoidní artritidu můžeme bez opravdu těch klasických léků udržet na úzdě a ne udržet na úzdě, ale vlastně to člověka dostat do kondice, kdy znovu se může vrátit ke své profesi, čili vlastně z té invalidity může tu profesi vykonávat, protože předtím už ji vykonávat nemohla. A jediná věc, co mě třeba mrzí, že zbytečně třeba trpěla tolika bolestí, že vlastně v té době, kdy než přišla ke mně, což bylo od toho, kdy se ty problémy projevily a kdy vlastně trpěla bolestmi, to bylo nějakých 5-6 let nejméně, tak ji třeba nenabídli zrovna tu fyzikální terapii, která aspoň člověku pomůže. Já vím, že nevíme, říkám úplně, co je příčinou této autoimunitní nemoci, proč ten náš imunitní systém najednou se takto zvrhnul. Ale prostě ta úleva může být nejen tím, že dáváme třeba léky, kdy tlumíme reakci imunitního systému, jako jsou kortikosteroidy, které zase devastují to tělo dál, že devastují všechny vnitřní orgány a celý ten organismus, tak ona odmítala třeba nebo nechtěla brát příliš analgetik, protože zase si uvědomovala, že ještě kromě toho, že má takovou závažnou, vlastně nevylečitelnou nemoc, takže si ještě zničí vnitřní orgány tím, že bude užívat velké množství analgetik. Udělala si, já nevím, třeba žaludeční vřed nebo něco takového. Takže třeba nenabídli právě tu fyzikální terapii, která, jak jsem říkala, je úžasná a dokáže těm lidem ulevit, dokáže jim ten komfort života opravdu zlepšit a i zminimalizovat vlastně množství používaných léků a tím pádem i těch vedlejších účinků, které to zase na ten organismus má. Takže já jsem jí tady přivedla, protože i mě, abych se přiznala v prvopočátku, když jsem viděla tu její celou cestu a životní a vlastně tu dobu té nemoci, tak jsem byla příjemně překvapena. Nebo jsem nevěřila tomu, že tak rychle se ten její stav dostane nebo zdravotní do takové situace, že bude bez tak velikých obtíží, že bude se sama schopna oblékat. Ona předtím už třeba nemohla se ani sama obléci, když šla do zaměstnání, že bude moct vykonávat svoji profesi, kterou řeknu a řekne ona, co dělala nebo co dělá. A že bude i schopná, já nevím, říkala, že třeba ujde 10 kilometrů, předtím jí tak bolely nohy, kyčle, že vlastně nebyla schopná ani jít na nějaký
trošku přešíví letnic, takže já bych řekla, že a vzhledem k tomu, že tato změna nastala v podstatě po nějakém už tři čtvrtě roce, tak mi to připadá úžasný a velká šance pro všechny, kteří touto nemocí trpí, protože těch lidí u nás opravdu také hodně. Než jste se dostala, paní doktorce, co všechno jste vyzkoušela, čím vším jste prošla? Prošla jsem čínskou medicínou. Prošla jsem takovou řadou potravinových doplňků, amazonských bylin, koloidní stříbro, no prostě detoxikace všech možných druhů. No, byla toho spousta. Já jsem vlastně tou cestou šla už asi tak 3 roky předtím, než jsem teda našla tady paní doktorku. A tlumila jste bolest léky? No, přiznám se, že netlumila, nebo úplně minimálně, protože jsem prostě věděla, že jakmile začnu to dělat, takže se dostanu do takového kolečka, z kterého už nebude cesta ven. Takže jsem přísahám, že jsem se snažila prostě úplně minimalizovat. To bylo jenom když opravdu třeba jsem pospíchala do práce a nemohla jsem se pohnout. Že? Tak pak jsem si nějaký vzala, ale kdybych to měla nějak sečíst, možná jeden za měsíc. Na vašem webu jsem také narazila na pojem redoxní signalizace. Můžete nám prozradit, o co se jedná? No, redoxní signalizace, to je taková věc, která není příliš známá. Ještě je to vlastně pojem o tom, jak buňky vlastně spolu fungují a komunikují. A ono se dlouho nevědělo, co vlastně tyto redoxně signální molekuly v našem těle dělají. A dnes už se to poznalo. Ví se, že vlastně oni mají prohlídnout naše tělo, zkontrolovat, jak funguje, zjistit, jestli nějaké buňky jsou vadné a ty vadné buď opravit, anebo když jsou neopravitelné, tak je vlastně z těla odstranit, poslat na takzvanou buněčnou smrt. No a mají za úkol aktivizovat naše vlastní antioxidanty, které zase nás chrání proti volným radikálům, protože všichni si myslí, že volné radikály vznikají třeba jenom při znečištěném ovzduší a že jsou zemního původu, ale oni jsou v našem těle, oni při každé reakci v našem těle vlastně vznikají volné radikály, ale tělo samozřejmě proto, aby zaniklo, má i vlastní ochranu, to znamená vlastní antioxidanty. No ale to, jak jde náš věk, jak vlastně stárneme, to znamená od nějakého toho roku 24-25 let, kdy dochází k postupnému procesu stárnutí biologickému, tak vlastně tam i ubývají tyto naše ochranné prostředky. No a pokud by tomu tělu dodáme právě tyhle třeba redoxně signální molekuly, tak my najednou to tělo dostaneme do situace, jako když bylo v mladším věku. Čili ono tam v tom těle opraví to, co se opravit dá, to, co se opravit nedá, tak to zlikviduje a je to třeba úžasná i ochrana právě před tím, když tam začne vznikat nějaké to bujení, které se všichni bojí, no tak tyto redoxně signální molekuly to tam včas jsou schopny zachytit a v tom těle zlikvidovat. Na principu redoxní signalizace funguje výborně jeden produkt, který máme i zde ve studiu. Jmenuje se ASEA, tak můžete ho představit? Ten jsem právě paní Zuzaně nabídla, když jsem viděla, jak zareagovala po prvním vlastně, protože vždycky ten homocystein se kontroluje po 2 zhruba měsících. Od té doby se člověk začal užívat ty doporučené dávky vitaminů, minerálů a stopových prvků na jeho snížení. Tak jsem, když jsem viděla, k snížením homocysteinu došlo opravdu první úlevě, říká, no jo, no to je nějaké lepší, najednou já jako ty strašlivé bolesti, že my to teda neměříme na škále, ono to taky, každý je jinak citlivý, někde opravdu statečný, někdo fňuká při tom, když má třísku v prstě, ale jsem viděla, tak jsem říkala, já tady vím a tyto věci by mohly opravit právě ty porušené struktury v tom těle, vlastně to, co ta naše imunita, která se proti nám obrátila, co poškodila v těch kloubech, než jsou tam vlastně záněty, ale jsou tam i právě poškozené ty měkké tkáně a to vede k bolestivým stavům, tak jsem říkala, mně přijde toto jako takový ten elixír mládí, který už tady Rudolf II. Na Pražském hradě hledal, tak jsem jí to doporučila. Samozřejmě mám s tím osobní zkušenosti a všechno testuji vždycky na sobě a na svých blízkých, na své rodině a dalších přátelích. No a bylo vidět, že to zafungovalo, protože ona opravdu díky tomu, myslím si, se dostala tak rychle vlastně z toho
stavu, řekla bych, ne moci, do stavu opravdu, řekla bych, docela dobrého zdraví nebo fungování. Jak jste se ptala, kdy je člověk zdravý, že každý máme tu laťku trošku někde jinde, že jo, někdo se necítí zdravý, když není schopen uběhnout 10 kilometrů, ale já si myslím, že ve věku 50 a výše už není nutné běhat 10 kilometrů, ale je důležité třeba prostě těch 10 kilometrů ujít, tak já hodnotím, že ten člověk je zdravý. Jaké je složení tohoto produktu? No, tridoxin signální molekuly, to jsou velice jednoduché molekuly, které vznikají právě v našich mitochondriích, či v každé té buňce, ještě taková malá vlastně energetická továrna. A to obsahuje to jenom 4 základní prvky, protože to vzniká vlastně z vody a ze soli. A dále to má to speciální strukturu, která vlastně je to takový informační systém. Říkám, mnoho lidí si to nedovede představit, já svým způsobem fyzicky taky ne, ale když si vezmete, že s malou krabičkou mobilního telefonu jste dneska schopni nejen komunikovat s kýmkoliv na druhém konci světa, že jste schopni ho vidět, že jste mu schopni poslat fotografii a tak dále. A jak to běhá, jak to funguje? Já nevím, ale prostě funguje to, samozřejmě to velmi ráda užívám. Tak já si myslím, že ty tridoxin signální molekuly, to jsou taky nějaké informace, které to naše tělo má, protože bez těch informací by nemohlo tak složitý organismus, by nemohl nikdy fungovat a koordinovat všechny činnosti. Protože kdybychom na to měli mi dohlížet, no, tak to už opravdu bychom dávno nežili. Má to blahodárné účinky na naše tělo. A určitě to posiluje i imunitní systém. Ano, posiluje to i imunitní systém, což je úžasné. Kterou jsme se bavili. Ano, ono to má naše tělo vlastně chránit, bránit, posílit imunitu právě těmi přirozenými cestami a možnostmi. Takže to je ten anti-aging bez skalpel. Paní Zuzano, vy také produkt ASEA užíváte. Jaké s tím máte vy sama zkušenosti? Já s tím mám jenom nejlepší zkušenosti. Dokonce jsem na sobě dělala takový pokusy, že jsem tu ASEA užívala 4, 5, 6 měsíců. A samozřejmě už to na sobě všechno poznám. A pak jsem na chvilku přestala a zjistila jsem, že když tu ASEA ještě k tomu snižování a k těm vitaminům B a všemu ostatnímu užívám, tak bych si troufla říct, že ten můj zdravotní stav je na nějakých takových 90% toho mého původního stavu. A když tu ASEA vynechám, tak jsem tak na nějakých 80%. Takže to taková důležitá podpůrná složka. Určitě, určitě. Má to nějaké nežádoucí účinky? Právě to je skvělé, protože to je, jsou to molekuly, které jsou našemu tělu vlastní. Takže vlastně absolutně netoxické, žádné nežádoucí účinky a dobrá zpráva třeba pro sportovce, protože když to bude užívat, tak to opravdu jejich tělo, dodá jim to energii, zlepším to výkonnost, ale není to žádný opravdu doping, protože to není žádná látka cizorodá. A dávkování je individuální? Ano, je takové dávkování preventivní, kde stačí vlastně dvakrát denně 60 ml. No, anebo právě při nějakých závažnějších stavech se ta dávka zvyšuje až třeba dvakrát denně 120 ml. Může i více, ale já myslím, že tam už ten smysl se trochu ztrácí. Ale opravdu tím, že je to netoxická věc. Jenom se pak stalo, když někdo třeba opravdu si řekl, tak jako více je lépe, tak ten člověk byl opravdu trošku takový, jako až bych řekla, nenadopovaný, ale nepotřeboval vůbec spát, jíst, byl takový jako opravdu plný energie a vitality. Tak mě nezbývá, než vám poděkovat za moc zajímavé povídání, jak paní doktorce Jitce Hořejšové, tak paní Zuzaně Kninové. Děkujeme, že jste byli naším hostem. Děkuji za pozvání.